No a hned tahle první rána je prostě úplně do hajzlu. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady opět nad nějakým pokecem nad šermířským videem. Tak na co se koukáme dneska? Dneska se díváme na vlastně jeden souboj z filmu Severan, The Northman. Je to dost kontroverzní film, vlastně historickou obcí a různými reenaktory a historiky je ten film chválen za jeho velikou vlastně věrnost, historickou věrnost, ale divácky ten film docela propadl. Takže je to takové jako rozporuplné. Můj osobní dojem je takový, že ten film je hodně artovej, takže to není pro každýho. Tím pádem třeba já osobně, ten příběh byl na mě příliš nový, příliš složitý, měl jsem problém se v tom příběhu vyznat a šel jsem trošku s očekáváním lehké severské řezničiny, příběh o pomstě a dostal jsem spíš umělecký film, takže sám jsem byl trošku zklamaný, protože jsem čekal něco jiného. Já jsem ho zase neviděl, takže pro mě premiéra teďko. Takže chudák produkce, která se snažila mít reální kostýmy, dostala facku. I am Amlet the Beowulf, son of King Ormond the Warraven, and I am his virgin. No, tak kdo začne? Tak začni ty třeba teď. Neviděl jsem film, takže nevím úplně přesně, proč se tam, co se tam děje, neděje a co se tam má dít, ale tak ne, to mi neříkej, protože jako v momentě, kdy ta choreografie potřebuje vysvětlení, tak to není úplně dobře, jo. Ale já tomu vlastně nerozumím, protože na začátku se ho 4 lidi snaží zabít, on se je nesnaží zabít. Oni na něj útočí sekerama, snaží se ho probodnout kopím, snaží se ho seknout mečem, nebo nevím, jestli má meč, ale sekery tam jsou, snaží se ho trefit a on tak uhybá a vlastně celou tu první půlku toho filmu jdou po něm. Pak se tam zakouká na nějakou tu holku, nevím, která to je jedno, prostě do toho a najednou místo toho, aby ho zabili, tak ho začínají chtít chytnout živýho. Takže tam se trošku ztrácím, co vlastně se tam dělo, takže nevím úplně, co bylo vlastně jakoby cílem. Nevím, jestli se koukám na boj na život a na smrt, anebo jestli se koukám na to, že ho chci chytnout. Takže z tohohle toho já jsem osobně zmatený a to, že nevyndal meč z pochvy a že to řeší takhle dobře, asi proto měl nějaký důvod, ten teďko asi nepotřebuju vědět. Tam jsou podle mě scénické chyby, kdy se útočí mimo toho člověka, je to na té kameře vidět a je to trochu škoda. No. Já osobně z toho mám rozporuplný dojem. Mně se třeba jakoby velmi výrazně jako líbí vlastně hranej projev toho útočníka. Tam fakt jakože on je vidět už jak tam vlastně říká, že prostě já jsem Franta, syn Franty a největší božan ze všech a dám vám tady na držku. Jo, něco podobného asi v té norštině říká. Tak jako je vidět, jak vlastně on sám sebe hecuje, jak se dostává do baru a fakt jsou na něm vidět ty emoce, takže tohle se mi jako vlastně líbí. Na druhou stranu, přesně z hlediska toho boje, tak je to divný. Jo? Oni tam jdou na něj, on tam s nima bojuje, v pořádku. To, že nevyndal z nějakého důvodu meč a nechce jim vlastně ublížit, OK. Ale třeba přesně tam je v jednu chvíli,
On tam bojuje vlastně proti 3, oni se mu střídají a dost často jsou tam některé útoky, kdy tam třeba ten pán na něj seká tou sekerou a je vidět, že je to prostě pomalý, jde to mimo, čeká tam na něj. Několikrát právě je tam vidět, že vlastně ty útočníci s útokem čekají, pak je tam na zemi, jednoho tam vlastně mlátí a my víme, že jsou tam 2 vedle něj. Jsou tam 2, který nezabil, jsou tam 2, který jenom odhodil. A je tam strašně dlouhý záběr, jak tam někoho mlátí a nikdo mu nic nedělá. Jo? Že je tam najednou vidět prostě veliká časová prodleva, která je úplně prostě nesmyslná. Kdyby ten boj vypadal trošičku jinak a změnilo by se to. A tam stačí málo. Tam jako kdyby on na té zemi mu prostě udělal 2 tempa a ne těch 8, že jo, co tam má, snaží se ho škrtit, mlátí ho a blablabla. A to je zase furt ten jakoby, že jo, to celé tohleto, co popisuješ, se děje ještě pod kantnou. Takže my vlastně nevíme, jestli ho škrtí, nebo mu tam vypichuje oko, nebo kam ho mlátí tím mečem. A zase to mě přidává té nejistotě, že já vlastně nevím, na co se dívám. Jestli ho chtěl zabít a nezabil ho za 6 vteřin, co ho má pod sebou, tak je to divný. No a nebo ho nechtěl zabít a pak je zase otázka, proč ho teda mlátí, jako jestli by nebylo lepší ho škrtit nebo mu zlomit ruku, aby jako už jako na mě nevstal. Takže říkám, tomu boji nerozumím, ale mají tady velmi pěkně vyřešeno to, že většinou vlastně u většiny hromadek, jako hromadných soubojů, kde je prostě jeden versus mnoho oponentů, je většinou problém, jak jakoby ospravedlnit nebo jak scénaristicky nebo prostě choreograficky zajistit ten důvod, proč se na něj ty 4 lidi nevrhnou najednou a proč vlastně ten člověk od začátku není v problémech prostě, že bojuje proti 4 lidem. A tady je to udělané poměrně hezky, že to netahá za oči, že vlastně ty 4 vojáci, co proti němu bojujou, tak oni tam na začátku drží ty vesničany. A že ho někomu rupnou nervy dřív a vyběhne a někdo tam ještě pořád drží toho vesničana a vyběhne prostě o těch 10 metrů později. Takže vlastně tady na začátku mě nevadí, že ty lidi na něj postupně nabíhají, protože z toho děje to jakoby přirozeně vyšlo. Takže za tohle bych určitě dal tady palec nahoru, že jakoby tohle, co tam udělali dobře, ale je škoda těch ran, který prostě šli vedle, což má, jako, ale že ho zase nedokážeme říct, jako čím to je, jestli prostě měli záběr z nějaký kamery lepší, anebo prostě proč použili zrovna ten. A možná, kdybych viděl ten film, tak bych tomu rozuměl, ale takhle, když koukám jenom na tu choreografii, tak já prostě nevím, proč se chtějí na začátku zabít a v druhé půlce už ne. Viděl jsem ten film, nevím to taky. A jinak herecky a jako souhlasím s tím, že to je pěkný. No a hned tahle první rána je prostě úplně do hajzlu. Jako on se napřáhl, on uhnul. A navíc, že on má sekeru, která má 0,5 metru, on má meč v pochvě, bouhá ho 30 cm a jak to, že ho tenhle člověk bouchne krátkou zbraní do břicha dřív, než mu ten člověk zatne sekeru do hlavy, ještě ke všemu, která je jiným směrem, je to prostě tohle je misklik, no. Tohle prostě si myslím, že tam nemělo být. Tohle to je v pohodě. Tohle je taky schovaný jako docela pěkně. Tohle bylo jako podle mě jako vyloženě hezký, jako to byl prostě hezký kus technikálie. Tohle ten člověk, 2 lidi se tam báli, protože jsou zraněný dobře. Tohle je prostě z mého pohledu neštěstí. Je tam útok 2,5 metrovým kopím, který on vykryje krátkým mečem a odpoví ránou pěstí. Tak nevím, no. Jak máš dlouhou ruku z pěstí? Já si myslím, že to nebylo pěstí, že to byl facka, ale dobře. To je jedno, ale jde o to, že prostě někdo zaútočí 2,5 metrovým kopím tak, že je blízko na ránu pěstí. To prostě je zase, to je prostě misklik. A hned po tomhle miskliku je další, kdy na něj teda ten člověk útočí sekerou a on to vyřeší tím, že ho chytne rukou za hru. Tak jako tohle je co? Mám pocit, že se tady snažili udělat prostě to, že okolo něj ty lidi lítají a že se tady snažili řešit zápas a snažili se řešit hodně tu práci s tím tělem, jakože on s nima manipuluje a dělá si s nima, co chce, ale problém je ten, že z mého pohledu vlastně neřeší ty zbraně, protože tohle je zase prostě rána sekeru, kterou on měl dostat do hlavy, když je ten člověk od něj 1,5 m daleko. A on to vyřeší tím, že toho člověka, který na něj útočí sekerou, chytne za rameno a strhne na zem. Tak ono hlavně i tam vlastně je tam okamžik, kdy je tam strašně velikánský zápřah, on si tam nastaví tu ruku
a místo, aby vlastně ten útočník ho třeba sek do té nastavené ruky, sek ho do ramene, tak se nechá chytit. Ne, tak dalo se to udělat jako, dalo se to udělat na správnou vzdálenost, dalo se to udělat uhybem, zkrátit vzdálenost. Po chvíli počkal, ve chvíli, kdy on na něj útočí, tak jenom vyrazil dopředu, vlastně podběh mu tu sekeru, tak by to šlo by tahle technika použít, nebo podobná vyřešit. Jako. Tady je to, o čem jsme mluvili, to strašně dlouhý vlastně. Dobře, tak na tohle jsem zapomněl. Tam to šlo mimo, tam bude vidět ta značka úplně. Dobře, tak 5 vteřin tam někomu ubližuje a nevíme, proč nepřišel ten druhej. Ale ono i teď vlastně, teď ho jakože, dobře, pána, který je vlastně po jeho levé ruce, vlastně tak toho praštil hlavicí do hlavy, i když bylo vidět, že to praštil vedle. Jo, ta rána byla hluboká, ale vlastně pána s kopí jenom odrazil, vlastně a už na ní došáhl. Už útočníkovi nic neudělal a útočník záhadně zmizel. Jo, jako bouchnul ho tím mečem na plocho. Dobře, ale pořád je tam ten problém s tou vzdáleností, no. Prostě proč někdo s 2metrovým kopím útočí tak, že na něj ten člověk došáhne pěstí. Já jsem teda měl pocit, že jenom takhle jako máchnul s tím mečem, aby ho zahnal, jako jo. Ještě tupím a bez dosahu, no. No nic, takže tady já jsem z toho, tohle mě nepřesvědčilo, tady jsem nešťastný, teda já osobně. Tady jako je hromadu podle mě základních chyb, no. Souhlasím s Borkem, z hlediska boje je to celý divný. Na druhou stranu, mně se ku podivu ten souboj líbí kvůli těm emocím. Že vlastně jsou tam fakt ty emoce, líbí se mi, jak ten člověk je tam v takovém jakože berserker módu a vlastně líbí se mi to, řekněme, herecky, takže jako přestože jako šermísky bych tomu dal jakože podprůměr, tak za mě je to vlastně furt slabý průměr, protože se mi fakt jako, na mě tam emotivně působí to jeho herectví. Souhlasím, jako emotivně a herecky je to zvládnutý hezky a šermířsky je to 2 z 10. Pro mě, takže tady jsem kritický teda hodně, no. No nic. Takže tolik souboj z filmu Severan, The Northman. Pokud se vám to líbilo, pokud se vám to nelíbilo, pište do komentářů, komentujte, prosím slušně. Případně pište nějaký tipy, na co bychom se případně měli podívat, co by vás zajímalo, náš názor na nějaký konkrétní souboj, či film, či boje z něho. Pokud se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, případně nás podpořte na Patreonu. Takže Zdena a Borek, díky a čau.